Píše se rok 1921 a mezi Prahou a Plzní se začíná psát historie jednoho unikátního místa. Na půlhektarovém pozemku na okraji brdských lesů začíná rozkvétat úchvatná zahrada plná vzácných dřevin. Uprostřed oné oázy pak vyrůstá nádherná dobová vila. Celé to zde má na svědomí jeden ze svobodných pánů ze Slavětína. Pro současného majitele to byl ale prostě pradědeček. Ten tehdy možná ještě netušil, kolik generací se v jeho novém rodovém sídle vystřídá. Své kouzlo si ale tato majestátní místo drží do dnešních dnů. Po celou dobu patřilo jedné rodině, která ho napříč desetiletími zvelebovala, opečovávala a rozšiřovala tak, že zde v jeden okamžik můžou pohodlně žít tři dospělé generace zároveň. Poskočme ale do současnosti. Po roce 2000 prošel dům rozsáhlou rekonstrukcí, aby byl připravený na další století. Chybí mu ale jedna věc. Noví majitelé. Další rodina, která zde také začne psát novou kapitolu své historie. Jestli to bude ta vaše, to vám rád pomůžu zjistit.